kilometrů a drží se v ní až 2 hodiny. No a další zdržení vás čeká v místě omezený mezi 103. a 107. kilometrem, také ve směru na Brno, kde se vytvořila 4-kilometrová kolona. No, máme ji rádi. Oliko samozřejmě, ale je kilometr. Já vysala tu kolonu. Především jsme chtěli zmínit vynikající českou horečku. Jo, Jenžerová, přijeli jsme sobotu na Karlovarském festivalu, cenu za přínos české kinematografii. Chceme si připomenout její filmovou formu, takže všechno v našem dnešním vysílání se bude blízce nebo vzdáleně týkat téhle skvělé české herečky. Já nevím, jestli bychom první ukázku měli pustit až teď, protože to vysílání je poměrně naspané. Či byste s tím mohli šetřit jako se šofrárem? No takhle, já jsem zrovna chtěla říct takovou čtu. Jo, pustíš to? Dobře, pustíme ukázku z prvního filmu. Nebude to poslanský, prosím vás. Bude to velice jednoduché, na rozcvičenou chceme vědět pouze to, jak se tenhle film jmenuje. Bože, takový malý večer. To by stálo skoro za procházku. Jo, to běžte. Já budu domů, odevřu si okno a pivo. 774-3938 naše SMS-kové číslo, dátový balíček od Vinoparku celé České republiky. To je cena, díky které se dostanete na výpravu do Druhohor. A možná můžeme připojit i něco dalšího, ale teď připojujeme muziku, kapela Lucie začíná.